já jsem Kája a tohle je naše škola Klausova, tak se pojď podívat. Předtím, než začne vyučování, je důležitý se přezout. Máme skvělý učitele a tady už na nás čekají. Každý den se učíme s učiteli od matiky po jazyky. Nejradši ale mám, když se to učíme na počítačích. Naše škola je tak velká, že se v ní občas sama ztrácím. Míst, ve kterých se můžeme o přestávkách vyřádit, je tady opravdu hodně. O machry v oboru tady není nouze. A všechno si můžeme vyzkoušet. Chemické pokusy, vrtání a řezání v dílnách. Teď už ale musíme běžet, koukneme se na druháčky při tělocviku. Pan učitel jim totiž přichystal opičí dráhu. Když zrovna neprší, chodíme na naše venkovní hřiště. Koukni se za dětma do družiny, já jdu na keramický a botanický kroužek. Doufám, že se ti u nás líbilo. Budu se na tebe těšit.